Dobrá tedy. Tak jdem, pojďte hoši. Ty máš brokovnici? Já, brokovnici. Si vezmeme jenom tady zásobník. Dobré, ty máš tady uzinu, kterou mám taky. Počkej, ale vemu si na jeho M4, to bude vypadat líp, jak na jeho půdu zem M4. Tak, pojď. Dobře, tu nic. Tu taky nic. Tady seš. Tak pojď. Ten. Do Venturas, jo? No tak co? Mám ho zabít, nebo jak? Co s tebou? Psal tam zabij, jo, zabij. Tak co, ty mi neřekneš, kde jsou ty diamanty? Dobře, no. A jo, už mi dal diamanty, v pohodě. Super, dík, kamo. Díky. Tak, fajn. Whatever. Setkej se zrem na mostě v Middle Parku, jasně. Pri, whatever. Pri, neříkal jsem, ať je zabiješ, ale jenom ať už kde jsem je sejmul. No, tady, že je to auto, kde je to auto vůbec? Tady je to auto. Nebudeme chodit přece pěšky, ale půjčíme si auto, ne? Teda, jestli teda ještě bude jezdit vůbec. To něco vypadlo, nebo co to tu leží? Nůž? Aha, tady leží nůž, fajné. Vezmeš ho, nebo ho nevezmeš? A proč ho nevezmeš? Jo, bo mám baseballku. Lepší nůž než bez baseballka, ne? Lepší nůž? Dobře, jasně, to dá smysl, to dá. Rozumím, že po schodech asi nevyjedu, že? Tak počkej. To otočíme. A zkusíme to vjet popředu. Tak jo, jasně, popředu je to mnohem lepší. Tak nejeď, prosím tě. Hej no, tak jedem. Sorry Yoshi, bacha, bacha. Projíždím. Projíždím, tyjo, kde to je až. Tak jedem. Jedem, s dovolením. Projíždí Niko. Tady dělá offroad s neoffroad autem. Tak, dobře. Ale jede tady business. Tady banger úplně. Ha, čím to přijde? Nemáš za co. Měj se, ahoj, čau čau. Tak, je. Tak stůj. Zastavíš nebo ne? Ach jo. Máš někoho v autě? Nemáš, dobré. Tak pojď. Takže Derek ne, Gary taky ne, Ray. Takže Ray Mokačino. Lepší píchat nožem, než dostat baseballkou do držky. Jo, no. Trošku morbidní, ale chápu. Díky, kamo. Tak jo. Museum Peace. Fajn. Dobrá, tedy. Tak, setky se s Johnnym u bočního vchodu do Libertionálu. A je to daleko? Je to daleko, takže si vezmeme tady zase MP3. No dobře, tak ne, MP3 mi ujela. Tak si tady půjčím kamoše. Díky. Ahoj. Měj se, tam si vem taxík. Máš tady hned tři. Díky. Tak, jedem. Proč je to čara takto cikcak, to jako mi říká, že mám tady driftovat, nebo co? Tak. Ježiš, tak to driftnem tady, hej, sorry. Sorry, holka. Sorry, holka, to já nechtěl. Jenom trošku, možná. Ale to se neříká nahlas. Tak, ale mohl bych toho Nikyho převlézt, že já nejdu, furt nedělám v tom popelařském. Co by, jo, já jsem říkal to, že zkusím tu stránku. Sorry, Megalodone, měl jsem si připomenout. Takže já to udělám teďka, jo, teďka na to zkusím myslet, bo stejně chci Nikyho převléct, takže. Takže tak, co by taxík, může se typek sklouznout po silnici? No, však přímo.
Dál. Posadí se na prdel a proč mě lidi ty vole knír a pod nosem, no. Typek se může sednout na prdel, rozběhnout se, sedne a z kopečka dolů mu to pojede samo. Horší to bude sice pak do kopečka, ale snad bydlí pod kopcem. Tak. Co, že ti má vykouřit péro, nebo co jsi to říkala? Fajn, tak. Co pak, kapo? Co pak, kamo, čus? Čus, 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 měj se, ahoj. Nazdar, kamo, jak se vede, hej, celkem to jde, pohodě. Malá oprava, to myslím, nedostaneš od Reje, ale od Steve'a. No to nevadí, nějak se k tomu propracujeme. Počkej, od Steve'a, od Steve'a, od kterého Steve'a, ježiš. Ježiš, to jsem. To s... Ježišku. Jo, tady jsou ještě další, jo. Co to kurva bylo tady toto, hej, tak proč... Můžeš mi říct, proč ho nezastřelíš? Tak dělej. Tak pojď, hop. Ej, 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 hoši, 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 hoši. Hoši, takhle bychom kamarádi nebyli. Či já to jste se... No, jelikož jsem přeskočil ukázku, tak nevím, o co jde. A nevím, kdo je se mnou a kdo je proti mně. Ten to dostal, schovej se, Niko. Tak, budou se má cenu se prostřílet, nebo se budou... Nebo se budou spavnovat nový a nový. Tak pojď. Tak super, dole. Přebít. Akorát to je blbé, jak je nevidím na té mapě, ty nepřátelé. Tak pojďte, hoši. Vykoukneš nebo nevykoukneš? Tam ještě furt žiješ? Tak. Tak vykoukni, kamo. Ne, nevykoukneš? Tak počkej, něco zkusím. Tak hop, strefím se tam? Ne, tak dobře, ještě víš. Jo, trfil jsem se tam, on zdrhal před granátem, jo, hustě, dobré. Tak pojď, kamo, ukaž se. Ukaž se. No, ukaž se, kamo. Do ručičky, super. Umřel jsi, nebo jsi to ještě přežil? Co, chlape? Vypadá to, že asi je po tobě, tak. Jdem dál, tak jdem. Ještě tu někde jsou. Odkud? Hej. Co ty tady, kamo? Odkud střílíš? Tam střílíš. Fajn. Tak, ty bys měl být dole. Tak, super, schytal to, schytal to, schytal to. Hele, tu je lékarnička, to je v pohodě. Jde, odkud střílíš? Od tamhle střílíte. Tak, jseš dole, tam je další, hej. Kam střílíš, kamo? Ty jsi úplně levý. Hej, jste úplně levý. No, střílíš úplně naslepo, že? Tak počkej, kde jste? Tam jsteš, kamo? Hele, vidím tě. Super, jsi dostal hlavu, to je dobré. Hele, já si tady... Jelikož střílíš úplně levě... Tak, do ruky hezky. Jo, jo, to jsou taci tlustí oši. Bodej by zvládli střílet, když... Ale tu můžu utéct? Ne, asi ne, že? Jo, tady jsou schody. Fajn. Hej. No, to se nedivím, že takový tlustí oši neumí střílet. Se divím, že se vůbec... Jo, brokovnici na mě, jo. Brokovnici na mě, ale počkej, co jste tu měli za zbraně? Máte celkem jako celkem dobré kalibry. Co ty se tam... Hej, vedle. Jo, ty střílíš tam nahoře, fajn. Ha, spadneš? Wow, au! Ty vole, tak to bolelo. To kamo bolelo. Tak, pojď. Tak, it was a good day. Ježišmarja, vás tam je. Vás tam je. Tak pojďte, hoši. Tak, hele, tady je Vesta. Tady je Vesta, to je krásná práce. Tak, super, super, máme Vestu a jsme tady dobře krytí. Hele, pošlem jim tam kamoše. Pošlem jim tam kamoše. Dobře, tak jsem to netrefil moc, dobře. Tak. Super, dobře, odletěl, ještě dobře, pošlem ještě jednoho. Tak, pošlem tam ještě jednoho. Tak co, zdrháš, nebo budeš před ním zdrhat, nebo nebudeš? Dobře, hele, teď je na zemi, takže ho sejmu. Ne, tak přebít.
Já už umřel, ten je tam vzadu. Tak ježiš, to z brokovnici, jo, tak počkej, hoši. Kamoš, počkej, ty to máš ten granát tady, tak. Napřáhni a hoď. Ale pořádně ho, kamo, hoď. Tady to nemohl, ty vole, jak to, že to přežil? Nemohl přežít, kamo. Hej, kamo, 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 bracho. Dobře, tak já to vemu tady takhle. Takhle bok, hej. Přeskoč. Vezmem to takhle hezký krajem. Co se tady... Hej, co, jo, ty střílíš tam z vrchu, jo? Jo, po kom tam ještě střílíte? To střílíte tak nějak jako po sobě, navzájem, nebo... Tak vylez! Hej, kamo, počkej, to jde. Vylez! Tak. Hej, můžeš prosím tě vylézt? Tak, tebe z to brokovnici, jsi tak otravný. Tak, cipni. Kdo tu ještě střílí? Kdo tu ještě kde střílí? Někdo z vrchu? Já slyším střelbu, ale nevidím, odkud to jde. Hned se budu věnovat chatu, já jenom musím přijít, kde ten poslední hajzl střílí. Asi dobré. Asi v klidu. Bore sice někde střílí, ale není ho nikde vidět. Hajzle. Tak, nezajímáte mě, hoši, nezajímáte mě. Tak. Či, že by se měli objevovat noví lidi, to se mi nezdá, obzvlášť v muzeu, jo. Jde o to, že se připojili ty dvě DLC, čekej. Tak ho sejmi. Jde o to, že se připojili DLC, jak jsem ti říkal, ty jsi se setkal s Johnnym Cibizem, mám pocit, no prostě s tím motorkářem, za kterého taky můžeš hrát v DLC Lost and Demonet. Šli jste si pro diamanty, ale překazil vám to Louis z DLC Gay Tony, protože Johnny a Tony jsou nepřátelé. Kdyby tam nebyl Louis, tak by si ty diamanty měl. Jo, jo, jasně, chápu. Dobře, dobře, dobře. Tak, vylezeš... Ty si myslíš, že se tady... Tady zatím schováš, kamo? Tak co ty tady? Ty se tady taky plazíš už z posledních sil, že? Ty se tu též už plazíš z posledních sil, no nic. Změníme si zbraň, ježišmarja. Tak, lékárnu. Setřásí lencovou ochranku, jasně. Tak pojď. Tak, pojďte hoši, vykoukněte. Tak vykoukni, hajzle. No, já to taky umím střílet zpoza rohu. Taky umím střílet zpoza rohu. Vykoukneš nebo nevykoukneš? Kde jste, hoši, ještě? Jo, jenom ruku, budeš vy... Tak, jeden dole. Tak, či máš mi tady auto a pojedeme tímhle autem. Ježišmarja. Jako já vás mám fakt všechny pozabíjet, jo? Dobře, no. Tak jo, no, tak jdem na to. Ještě tak je mám zabít, nebo je mám pronásledovat, nebo co s nima mám dělat? Jedou po mně, no, tak já je zkusím takhle pozabíjet v autě, no. Wow. To asi nebylo úplně to, co jsem chtěl, jo, to jsou policajti, v pohodě. Jo, jasně, no, přebíjej, dělej, střílej. Tak. A vy chcete... Co, ty seš taky je po tobě? Jo, ještě jeden tam někde je. Ještě jeden někde žije, taky sedl do auta, nebo co? Ne, on je někde nahoře. To jako se fakt mám vrátit tam za ním nahoru. Bože můj.
Ještě jeden tady někde je, jo. Tak, no, super. To mám radost. To mám radost, že to je tak složité, komplikované. Fajn, sedej a jedem pryč odsud. A jedem odsud pryč. Ne asi po mně háze sněhovou koulí. Ne, tak já jsem že stačí jenom jakoby odsud zdrhnout, víš jak, no, no to chce, abych je všechny. Abych se všech zbavil. Tak jo. Tak pryč odsud. Rychle odsud pryč, kde máme Classic Radio, když už aj tady neposloucháme tu sračku tady. No, super. Ale nemusíte jako po mně úplně střílet benga. To se mi moc nelíbí. To ještě jak si musím zbavit hledanosti, počkej, kde máme ten, tady máme paint shop. Přímo tady, jasně, takže furt rovně jenom. Furt rovně a budu tam. Teda snad se mi ho podaří ujet tomu policejnímu autu. Snad se mi tomu policejnímu autu podaří ujet, ty vole, tam jsou další. Já si nějak potřebuju dostat do paint shopu tak, aby mě neviděli, hej, což možná teďka vyjde. Což možná, dobře. Tak ale, hele, udělat to můžu, aspoň budu mít v pořádku auto. Potřeboval jsem se zbavit policajtu a těsně před lakovnou se jich zbavím. Hele, tam budeš mít skok. Jako, jo, počkej, tady, myslíš někde? Počkej, kde to bylo? A je, hele. Mhm. Jasně, jasně, že za tebou hnedka přijedu. Víš, kolik jich safe house máme? Máme tady jeden, druhý, třetí. Jenom tři, že vlastně. Bohanu, od Playboye, od Romana. No a tady něco pak bude, nevím. Dobré, no, tak jedeme teda za tebou, Ray. Hele, vestu, no, hele, vestu ani moc nepotřebuju, nic. Jedeme za Rem. Ježiš, Jacob něco chce, dej si mapu a já tě navedu. V pohodě. Niko, zavolej mi, pokud potřebuješ prachy, já a Batman máme obvykle dost práce. V pohodě, Jacobe, v pohodě. Peněz, hele, peněz mám teď víc než dost, jelikož jsem vykrat banku, takže mám 250 000, takže já jsem spokojený. I v třetím ostroji budete mít safe house, o, to je fajné. To je fajné. Takže říkám, takže to nebude jen tak dohrané, jak Kovy stvrdil, že ať už to dohraju, no. Takže to dneska, rozhodně to dneska nedohraju. Jako vidím, teďka se budu, hele, Kate mi volat, co pak chceš jít na rande? Půjdeme s Kate na rande? A tak jo, půjdeme třeba. Víte co, dáme si rande, ale ona ty vole nebude až tady, že? Já ji budu muset vyzvednout až někde tu. Až tady někde. Myslím, že tuto bude. Uvidíme. Jo, přesně tam, že jo? No jasně, jak už jsem tam dvakrát byl, tak já už to znám. Tak snad to stihnem do hodiny. Vezme mi na rande, třeba nás pozve nahoru. Ještě se mi to nepovedlo, tak teď to třeba bude ono. Kdyby si tady zatočil, tak by si tam byl. V pohodě, nepotřebuju skoky. Já to zvládnu i bez nich. Tak jo. Hej, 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 kamo. Tak, cajk. Tak uvidíme, no, hele, kolik to čtyři lidi, pro které ještě bude muset pracovat, no. Uvidíme, první dodělám toho mokačína, pak se pustíme na to, do toho učka a... Tak, kamo. Počkej, akorát s tímhle asi na rande nepojedu, že? Typek to nepřežil. Chudák. Chudák typek to nepřežil, tu bouračku. A já jsem z toho vyvazl s novým autem. Díky, s korvetkou. Ahoj. Spěchám za babou, takže potřebuji rychlejší auto. Ale nezvládneš, já vím, co je pro tebe nejlepší. Jasně, že zrovna ty, pane dáčí je.
Uhněte oši, korveta projíždí. Jedu. Co počím, má, no nehraje mi to, jo hraje mi tam klasik. Tady někdo má vkus na hudbu? Nebo, no dobře, no tak. Dobré, trošku ťuknuté, no nevadí, to Kate přežije. To Kate přežije, počkej, no ale se asi ne... Hej, já jsem zvědav, co mi řekne na to oblečí, bo ona vždycky komentovala moje hadry, ne? Tak já jsem zvědav, co řekne na to popelářské oblečení. Jo, já jsem ještě řekl, že se převleču, že? Ach jo. Převleču se, půjdu na ten... Převleču se a půjdu na ten... Na tu internetovou kavárnu se podívat na tu stránku, kterou si budu muset zase vyskrolovat nahoru, bo se v chatu ztratila. Pandáči má velké srdce náramné, dalo by se říct, že až abnormálně zvětšené. A bavíme se tady ještě o srdíčku? Nezvětšilo se ti náhodou něco jiného, co? Tak, fajn. Brzda! Sorry, kamon, má to takové celkem na piču brzdy. Tak jsem tady. Sice jsem asi možná přijel o hodinu později, ale nevadí. Tak, no, tak co říkáš na moje auto? Okej, okay, vezmi ke někam, kam by si to mohla užít. Ke mně domů. Ke mně domů, kamo. Jdeme tady na skleničku. Ježiš, proč to... Já to nechci tak objíždět, to asi zkratím rovně normálně. No ty si to máš leda tak přispěl na sr... No ty si to máš leda tak přispěl na srdíčku. Aha, to je park. Tak si to zkrátíme přes park, no. Tak, no, hned je to blíž. Hned je to blíž. Tak fajn. Než to objíždí takhle přes celé město. Jo, to je tady tenhle bar. To je tenhle bar. Tak fajn, dobrý den. Tady už jsme několikrát byli, tady to známe. No, oblečení mi teda neokomentovala dneska výjimečně, tak uvidíme, no. Kdyby si byl zrzavá dívka ve věku od 18 do 20 let. Jo, tak. Jo, že jde chlastadek její rodina. Tak jdem. Proč máš tu zbraň, vole, v ruce? Jako je tím, jak si ožrali, tak máš jako... Já mám normálně jako v ruce... Jako pěst? Ale on drží v ruce zbraň, chápeš? Hej, kdo mi ukradl auto? Hej, mi někdo ukradl auto. Ježišmarja. Hej, jdeš, Kate, nebo co? Kde seš? Zkusíme zavolat taxíka, ne? Kde seš? Jo. Kde seš? Hej, pojď, prosím tě, nebreč a pojď. Dobře, no, tak já jdu sehnat auto. Čekej. Já jdu sehnat taxíka. Jestli se tam teda dostanu, oni ti ho neukradli, oni ti jenom přeparkovali na jiné místo, já vím. Na místo jménem odtahové parkoviště. Fajn, no. Taxík tu zrovna nikde není, tak si kam musí, tak musíme jet po vlastní ose. Tak, zavezkej domů, jasně, pokusím se. Čo, ale z toho začíná být blbý, jak se to houpe? Tak fajn. Hej, bacha. Dobře, policajt mě neviděl, nebo jakoby viděl, že jedu, ale neviděl, že jedu ožralý, nebo si toho nějak nevšim, nevím. Tak jedem. Už jsme skoro doma. Tak, pohoda, a jsme tu. Oh. Já do toho slopu těsně před barákem plesk. A za barem není? Nevím, to je jedno. Počkej, zkusí štěstí.
Jo, my jsme přátelé. Tak jo, dobře. No, tak už ji to vyhoď z auta. No, tady zkoušíš, vole, to rande a nejde ti to, co? No, dobré. Tak fajn. Hele, když už jsme tady, tak zajedeme do té internetové kavárny a rozhodně se pak i převlézt do safe houseu, anebo, ale to jsou ty ruský dovoz, a já nechci ruský dovoz. A, tak počkej, tak to uděláme jinak. Do internetové kavárny pojedeme sem. A pak se převlečeme u Playboye doma. Tak fajn. Tak jedem. Už aspoň jsme vystřízlivěli trošku, tak je to pohoda. Nejeď, prosím tě, kamo. Nejeď, jo? Díky. Tak cajk. Uhněte, či co to je zase za rádio? Co to tam zase hraje za rádio? Či kde je ten klasik? Tady je ten klasik. Hele, nehokej. A já jsem si myslel, že ti to opravdu pozve, i když byla kapánek trošku ožratá, že si toho ani nevšimne. Jo, jakože bys si nevšimla toho, že jsme jenom kamarádi. To je celkem sranda. Tak uhněte s dovolením. Seruňa. To tam něco jako řeklo srbsky, rusky, nebo co to je za řeč. Hele, nezastavuje, máme zpoždění. Nezastavuje, máme zpoždění. Tak. To bohatí lidi nemají čas utrat. Bohatí lidi nemají čas utrácet peníze takové drobné, jako je 5 dolarů. No, to říkám. Ach jo. Jsem nečekal, že se tady rozsekám o také světilko, ty jo. Stránka se jmenuje What they do not want do you know? Čkej. To je to, co neví, nebo to je to, co nevíš, že nebo to neví, čkej, jak to? Kdyby to bylo s mezerama, bych to možná, počkej. Co nevíš, co chceš vědět, ne, nebo co nevíš a chceš vědět, nebo nějak tak, co to tam je napsané? Myslíš, že v GTA 6 bude vidět o něco víc v posteli? Nemyslím si. To by musela ta hra být 18+. To bylo asi ruský, něco ve stylu neser mě, bo povalíme. Jo, mi to je úplně jasné, že to bylo ruský. Bo povalíme dom, jo. Tak, co nechtějí, abyste věděli. Jo, co nechtějí, abyste věděli. Děkuji, děkuji za... Já říkám, jak by tam byly mezery, tak bych to si dokázal víc líp přežít. A tak jak je tam to... Dobré, tak jsem si dávno na tu stránku tedy. Tak, dobrá. Tak jsem tu. Sice úplně LSD hadrách, ale tak co se dá dělat. Fajn. Takže píšu, jo. www. What they do not want you to know. She want you, mám to dobře? .com. A jo, mám to, super. Arena 53. Bla bla bla. Škoda, že to je anglicky a ne česky. Jo, to jsou ty místa asi těch aut, co? Patriot 68, I Living. Husky, husky, dobrá stránka. The Hidden Weapons, to jsou ztracené zbraně. Health is a gift from space from shift form. Oh, jak je to anglicky, že to není přeložené. Jump to a new level of spirituality. Je to nějaké. Love me.
jsou nějaké fakty. To by bylo fajn si to někdy takhle pro prdel přečíst, no, ale... No, a co teda tady, na co mi to... To bude asi Plane of Pigeons on the City, there... Info. To bude asi tohle, ne, jako by potřebuju, nebo... Ne, text message cars. I know you all crazy, but are you crazy in some... Tady jsou, jo, tu jsou ukazané jako ty auta, kde jsou, jo, schované. Takže se tady spavnujou a objevují. To je dobré vědět, to asi, tak počkej. Tak já rovnou co udělám? Tak já si to rovnou takhle vyfotím. Text message cars, jo, jo. Já si to tady takhle vyfotím. Tak, super. A až to budu potřebovat, tak si to pak podle toho budu... Hele, 9 e-mailů, Ježíšmarja. Ježíšmarja, hele, Travis Young, prosím. Pomoc, jasně nějaký spam. Hele. Ježíš, spam, fajn, zhubněte taky spam. Moc mi chybíš, jasně, spam, penf. Nové tváře na Love Me, no jasně, Dwayne Forget Dart. Tedy Dwayne, kámo, jenom napadl, že bych ti napsal e-mail, neumím moc psát, ale tefu, kámo, už nemám moc přátel, jsem docela se mě nevyrazil, že kámo, že to by bylo bez vás zábava. Jasně, to by bylo skvělé, fajn. Potřebujeme poličního protice, který, jasně, 400 giga RAM. Ach jo, Roman Belík, do prdele, Michel pro někoho pracuje, kurva, nevím, co na to říct, uvidíme se později. Dali jsme dohromady s chlapem a dali jsme dohromady s federálkou, možná by z toho zbližujeme nechat idioty. Jo, Niki, našel jsem stránku Vipolizum, můžeš si tam zaprat nějaká výzvání na tapety do mobilu. Jo, to je tohle. Jestli tady můžu po to, že? Nejlepší SFX, stará děvka? Ach jo. Nejlepší tapety, jo jo jo, super. Dobrá stránka, počkej, tapety. Nějaká fajná tapeta. Nová tapeta byla pošlána do vašeho mobilu. Aha, fajná, jsem si ji chtěl jenom na ní podívat, ale dobré, no. Ale dobré, no, nevadí. Tak jo, hele, tady máme ještě Bruce, jasně, Bruce, vylepší si telefon, jasně. Pojďme na tu stránku, díky, Bruce. Tak, a jasně, tady musíme najít auto. Takže to až později. To až později. Teď se potřebuju jít převléct. Škoda, že nepřidali písmeno H k LSD. Měli by dobré iniciály LSD. LSDH. Líné sračky dělají hovna. No, ale to zase, jak to máš LSD, tak to je jako by ta droga, ne LSD. To je losné, ale prostě Los Santos Department, to je prostě úplně wow, ne, počkej, tam je ten. Že kde je ten Playboyův barák? Jo, tady. A ty tam chceš co? No, tak se půjdeme teda převléct. Po cestě bychom mohli co? Já přijím, no, vemem si taxík, asi přejít autem tam úplně se mi nechce. A když zavoláš na jedno číslo a budeš u toho mít zapnuté rádio, tak ti to řekne, co je to za písničku v realitě. Jo, já vím. Já vím, já vím, já vím, já vím, já vím, já vím, já to znám. To vím, oni se o tom bavil, to se, myslím. No vím, že to existuje, nebo jako vím, že to tak je. Super, takže jdem se teda převléct, tak. Proč je zase taká tma, ty vole. Hej, oblek fakt nechci teďka. Znáš Kendricka Lamara? Jo, znám. Nebo jakoby znám pár jeho písniček. On má i s Eminemem nějaké songy, fajné. Ježíš, načítej. No, fajn, tady nějaká bunda. Tak, bunda, teďka si dáme ještě kalhoty. To jsou oblekové kalhoty, to asi úplně nechcu. Tam by měl být outfit Cloudy Speeda z GTA 3. To by bylo fajn. Hej, názvy, jako já ho takhle úplně neposlouchám, takže jako by takhle názvy písniček. Jako pár písniček jsem slyšel, ale nějak nevyhledávám to.
Počkej, nějakou, počkej, od Kendricka Lamara bylo to, ne, ježišmarja, jak se to jmenovalo. Ten název jednu dobu, vím, že asi dvě nebo tři písničky jsem jednu dobu měl v, počkej, jakoby v playlistu, že mi to hralo furt dokola. To bylo něco, nevím, no nevzpomenu si. Rád bych si kamo vzpomněl, ale nevzpomenu si. No hele, tak je tady ještě nějaká jiná cesta, kudy se dá dostat na ten barák? Ale jasně, to je tady všechno takhle. Takže se vlastně nahoru, nahoru se, co je kamo? Do prdele, jak si začal zapomínat na tu tvou někam zbrzvír, jo, jakože už jsme spolu někam dlouho nebyli. No jasně, Bruce, teď nemám hele čas, jo, tak se, takže se na ten barák nedá dostat, jakoby. Nedá se tam dostat jakoby zpátky, protože když skočím zpátky, tak to asi neskočí, nebo skočí? Přesně to jsem si myslel, že se stane. Ach jo. Radši morčata na útěku, jo no. No dobře, nevadí, takže. A ještě jsme si to uložili, že? Tak. Fajn. Takže teď už mám všechno splněné, teď už se vlastně můžu vrhnout na ty mise. Takže se můžeme vrhnout na mise. Tak jo. Ale kdo je nejblíž? Půjdeme toho, na toho, kdo je nejblíž. Dobře, agent je nejblíž, tak půjdeme teda za agentem. Tak, čekej tady. Crazy classic. No jasně, já chápu, ano. Hej, proč vždycky, když jakoby vypínám mobil, tak mi vždycky vysklí okýnko. Jakože jak kdyby chtěl vystrčit zbraň, no. Hop. Ach jo, no, jsme dlouho jsme. Ježíš, proč se mi zase posunul čet? Ach jo. Nebo tři sestry i horký, že slyže, no tak to neposlu. Jako od horký, že slyže, jsem jednu dobu poslouchal chvíli a pár písniček. No, ale ty tři sestry nikdy. A celkově jako všechno, co se točí kolem toho. Hej, kromě teda morčat. Kamo, teď nemám čas, kamo, sorry. Co jsem to chtěl říct, jo, že... Jsem to znal, jo, že prostě kromě morčat. Morčata jsou takový mamka, co mě jakoby baví, co se týče jakoby rock'n'rollu, nebo jako ne rock'n'rollu, prostě rocku obecně, nebo já nevím, co to je za styl. A oni dělají všechno, metal, ale takže já jsem spíš fakt jenom na ten hip-hop a rap a tak. Takže asi tak, no. A morčata to je jediná taková výjimka, co jakoby mě baví mimo rap, no. Jen tak mimochodem v DLC The Lost and Damned pro UL Papers děláš taky. Já vůbec to DLC neznám, které mi tady popisuješ, takže. Já těch DLCčka GTA 4 jako vím jenom o Gaytonym a tak, ale to je tak možná všechno. Tak. Tady si takhle jenom, dobře, to jsem přesně nechtěl, no ale tak co už. Co už. Tak takovým malým nenapadným autíčkem jsem přijel, že to si nikdo nevšimne. Furt lepší než Ortel, jo no. Tak. Co jsi nám dal za úkol, kamaráde? Tvůj kontakt ti pošle fotku tvého cíle, přečti si jeho zprávu, až ti přijde. Dobře. Tak si tady zatím dáme. Dáme posilnění. Počkáme na SMSku, tak děkuji. Tak, to je tvůj cíl, najdi ho, zabij ho, sežím policejní auto. Aha, dobře. Tak jo. Tak jo. Sem bych ho chtěl, počkej, není tady někde policejní stanice? Díky. Díky. A nebude pod... Počkej, a není tady někde blízko policejní stanice? Že bych nemusel... No, tak stejně tak i tak budu mít hledanost, že jo, až ti policajti přijedou. Počkej, to je on? Ten, co tam jede?
jako bylo by to fajn, kdybys už tady kamo přijel, vystoupil z auta a já bych ti ho mohl ukradnout. Já se snažím, ale co, ty nic? Tak co, tak strážník teda nepřijede, jo? Dobře, no tak, nebo přijel na druhou stranu? Ne, tady někde by měl přijet, ne, tak proč tu nepřijel? Cože, já si můžu koupit limonádu, A zase 911, jo, napíse, jo, už jdu na to. A není tady někde poblíž policejní stanice? Ale tam jede další policajt. Že bych si takhle jako by z parkoviště rovnou ukradl policejní auto? Tak se zvědav, jo? Odkud přijede? Jestli vůbec přijede? Asi ne. Nebo už? Jo, tam jede. Tady jede, vypadá, je to on? Ne, není to on. Dobře, no, tak já si čmajznu tady tohle. Tak, no. Hej, co? Nechci, aby mě zatkl, kámo. Tak, super, dej mi auto a jedem. Já vím, že se musím zbavit hledanosti, hej, to mi neříkáte nic nového. Ale ono to trochu půjde složitě, víte? Když ještě teď kurňa mám to hvězdičku. No to právě proto, kdyby to auto přijelo. Kdyby to auto přijelo, tak by ten policajt vyskočil, abych to auto vzal, ujel bych a byl by klid. A ne, já se tady musím šaškovat, ty vole. Tady jak krást policejní auto dvou policajtům. Fajn. Hele, tak asi... Ale to jsem nechtěl. Mám taky pocit zobrazit, hledat policejní auto. Tam asi podle fotografie. Tak, super, hledej. No a... Počkej, to je on? Dobře, najít. No a nechat si teďka, že bych využil toho, že to policejní auto mám. A budu plnit mise pro UL Paper, protože to určitě budu potřebovat, ne? Tyto policejní auto. Čas jako na jeho mise asi ho budu potřebovat furt. Takže by to bylo fajn si ho dát do safehouse. Ať se třeba opraví, nebo... Ne, to, že já ho neopravím, to auto, no. Si seženu pak asi nové, pokud pojedu kolem policejní stanice, tak si prostě seženu nové, bude klid. Tak, jedem. A na mise s UL paperem budem... Jo, počkej, ale to je trošku jiné než tady tohle. Hele, tady je policejní stanice. Taha, už jsou dvě verze toho policejního auta, no jasně, to je tady tohle. A tady je tady tohle fajné. Počkej, kde je ta policejní stanice? Tady u toho, umíš... Hej, proč se mi zase, ty vole... Posunul čet, může mi to někdo říct? Hele, a ty budeš dělat i ty policejní mise? No asi ne. Nebo teda nikdy jsem je nedělal, tak... Jakoby nevím, jestli je za to něco, jestli jsou za to nějaké bonusy, jak v ostatních GTAčkách, ale nikdo mi nic neradil, takže jako můžu je udělat, ale nemusím, víš jak. Tak fajn. Schválně, budete moc zasněžený, nebo jenom tady ten, a jo, už to tam načetlo, ta textura toho sněhu. Tak fajn. Hele, uhněte oši, teď jedu já. Proč mám pocit, že mi tam chybí majáček jeden? On se ho asi ustřelil, že? No já si tady to auto potom hodím, protože to je také to fajné policejní auto, takže já si tady tohle hodím na dogar, jakoby na... Save místo a... A
A tohle si pak opravím a budu na to s tímhle autem jezdit pro mise u L-Papera. Jo, všude jezdí tady tyhle ty hnusné, také ty s těma hranatýma hnusnýma světlama, tady ty pěkné. Ne, mně se tohle myslím Ford Victorka, nebo tak nějak, no prostě vím, že tohle je Ford. I taxíky takové jezdí. A myslím, že se to jmenuje Victor, Ford Victoria, nebo tak nějak. Jo, dostaneš achievement na Steamu, no, tak to strašně potřebuju. Ježíš, to je tady tohle. Fajn. Dobře, no, tak na to jsme si měli vzít, na to jsme si měli vzít vesty. Fajn, tak to využijeme. Takhle. Tak a jedem. A jedem si ještě pro vestu a doplnit si M4 a tak dále. Ford Victoria Crow. No, tak to říkám Viktor, že to je Viktorka, no, Victoria. Ještě, proč je pauznutý chat? Není. Není pauznutý chat. Nemám ho posunutý, ach jo. Tak už, dobré, už se to zpamatovalo. Tak jo, jdeme teda si koupit tu. Jdeme si koupit tu vestu a nějaké zbraně si ještě doplníme. Takové to, když tady do Amonestu přijede prostě policejní auto. Ej, policie! Není to, ne, nepřijde ti to vtipné? Mně to přijde celkem vtipné. Jak on s tou zbraní stojí. Tak, díky kamo. A ještě tohle bych chtěl, prosím. Tak, dík moc. Měj se kamo, ahoj, čus. Jo, díky, ty tež mi dobrý den. Tak a jdem zpátky. Je potřeba si toho jít do safe house, no pokud mi to teda zůstane, to policejní auto. I po misi, jestli tam zůstane, bo nějak už začíná blbě startovat, tak je třeba to pořádně opravit. Ale tady bohužel není žádný safe house. No počkej, nemám tady ten, ne, to já jsem na jiném ostrově. Ne, jsem na správném ostrově. Že kdybych jel ještě níž, tak tady bych si to auto mohl opravit v tom. V bývalém safe houseu od toho, že jo, od Romana. A policejní stanice je nad tebou. Počkej, jakože tady na tomhle ostrově? No, jakože bych si vzal novou Viktorku, víš jo, oni tady takhle jste, dobře. Ej, policie, policie, počkej, já mám nápad. Hele, já mám nápad, já využiju toho, že mám tu snajperku. Já využiju toho, že mám tu snajperku. Hej, přeskočíš to Niko, nebo to nepřeskočíš? No. Výborně. Tak. Vezmu si takhle odstřelovačku, schovám se tady a jdu do nich. Ha, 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 ha. Oni budou vědět hovno. Jak to, že o mě ví, hajzlové? Ach jo, tak se schováváme víc sem, tak a jdem. Jeden po druhém hezky, jo, tak vy se tam schováváte, jo. Vy se tak schováváte, ježíš, vedle. Tak pojď, vylez. Hej, schovej se pořádně za roh, tak. Či oni se tam schovávat tu hlavu, vystrč tu hlavu, kamo. Dobře, tak počkej, tak tady střílí nějaký, počkej, hlava, hlava. Si vždycky na poslední, než já stihnu zamířit a zmačknout tu spoušť, tak on zaleze. Ale mohl bys aspoň vykouknout, vole, aspoň kousek. Ano, a safe house taky ve tvém úplně prvním autě si můžeš ukládat. Jo, já vím, že si to všude, kde jsou ty žluté, prostě parkovací místa, privat only, tak tam se mi ty auta ukládají, i když ten safe house není můj. To já vím. Tak, odkud ještě střílíte, oši? Tam někde z vrchu, počkej, co, kde? Odtud někde lítají kulky, ale já ti nikde tady nevidím. Ne, odsud. Odsud lítají kulky, tak počkej, zvládnu tam dohodit granát? Zvládnu tam... Hej, on si ho hodí pod nohy, ten kokot, ne? On si ho hodí pod nohy. Napřáhni a... Hej, tak seš kokot, Niko? Tak seš kokot?
proč to neházíš tam, vole? No dobře, tak si odpalím spíš to policejní auto, no. Hoří nebo nehoří? Nevím, no. Ale vezmeme si tady... Ne, dobré, přežilo. Vypadá to, že přežilo, tak možná si ho uvidíme. Ačkej, se mi zase posunul čet. Jak tady tím kolečkem jedu, tak si nějakým způsobem furt... Nevím proč, ale furt si posouvám jako čet, no. Ve tom úplně první si auto můžeš taky, když tam nebydlíš, ale... Tak, počkej. Tak. Přes. Tak, cipni, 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 fajn, vy máte akačka, jo? Vy máte akačka, dobře, dobře, tak jste tam tři. To byl celkem dobrý, počkej, kudma se tam mám dostat. Jo, tady je žebřík. To byl celkem dobrý nápad. Hej. Pohodě, Niko. No tak vylez na ten žebřík. Však jak se lozí na žebřík? No však takhle. No už vedle tebe. No nové policejní auto je nad tebou, už vedle tebe. Počkej, co, kde? Jako tady? Toto je policejní stanice? Tady tohle policejní stanice, nebo co myslíš? Hej, jak, proč nemůžu, počkej, já to tím, asi tím, že držím AKčko, že, tak nemůžu vyskočit. Nebo M4, tak nemůžu vyskočit na ten žebřík. Či když mám pro... Aha, no. A ne, hej, tak co je? Tak vylez na to. Ne, nastupuj, dej F. No však dávám. A on chce nastoupit do toho auta. Jo, já dám F, on chce nastoupit do toho auta. Hej, tak co to je za blbost? Tak tam vylez, ne? Proč tam nechceš, Niko, vylez? Můžeš mi to vysvětlit? Hej, tak co to je za blbost? Já nejde, mě nejde vylez na žebřík. Jak to mám jako udělat, když nevylezu na žebřík? Hej, tak co to je za rozbitou hru? Tak jí ze zhora. Jo, jako chápu. Hej, tak co je toto za blbost? Au. To bolelo. To bolelo. Tak, nasedím na tu motorku a jedem. A jedem. Možná to ani nejde jakoby to. Možná to ani nejde jakoby se po tom žebříku se tam dostat, kdo ví. Tak. Tak pojď, kamoš. Tak super. Hele, tobě tam pošlu darek. Tobě tam pošlem darek. Tak. Zlikvidovalo je to? Vypadá to, že asi jo. Jo, zlikvidovalo. Už je tam jenom jeden. Tak. Kde seš, kámo? Kde jsi schovaný? Tady budeš někde. Počkej, já se můžu rozhodnout, jestli ho zabiju nebo ne? A počkej, tak já, to asi je jedno, ne? Tak, fajn. Jo, aha, to bylo všechno. Tak, super, pohoda. Tak jo, tak to bylo trošku jiná mise, no my se tím myslím některé platují s GTA 5, takže asi tak. Tak, dobře. Tak já si jdu teda pro to nové policejní auto podívat se, jestli tady je nějaká Viktorka. Jo, tady jede zrovna jedna. Ale zaparkovaná by byla lepší. Tohle, jo, je to fakt police department, hej, protože tady tolik lidí. Protože před tou policejní stanici tolik lidí, ale auto, garáže tady nikde nevidím. Nahoře, jo, dobře.
Děkuji. Jo, tady jsou. A jsou to všechno Viktorky. Krásná práce. Krásná práce. Tak pojď. Super, nikdo mě nevidí. To je super, že mě nikdo neviděl. Pecka. A máme fungol nové policejní auto. Děkuji Megalodone za radu, děkuji, vážím si toho. A my jedeme teda za dalším agentem. Když už máme to policejní auto, tak agent je potřeba. Tak a jedem na velmi důležitou misi. A to je fajn takhle získat policejní auto, aniž by mě hledali policajti. Ha. Jsem jenom vysklil okno, a jinak je auto úplně v pořádku. Tak jak to má být? Tak a jedem. To se na mozky hodí. Jedu, uhněte. Projíždí policejní konvoj. Tak jste chují. Jedu já, ej, to je tak pomalé to auto, ježíš, má policejní auto také pomalé, jako s kýmhle, ale když mě pronásledujou, tak to valí ty vole, rychlosti vole, Bugatti Chiron. Ale když to auto, když to v autě sedím já, tak to tomu trvá, nech se to rozjede. Ach jo. Jo, on vapit, proto jako Viktorka tak vapit, chápu, rozumím. Tak. Už jsem tady, nebo teda za chviličku tam budu. Hej, proč ječí? Hej, to já jenom jedu, já prostě jedu tady v klidu po silnici v policejním autem a Borka. Dobře, mi to dlouho nevydrželo, hezké. A Borka tady prostě ječí, jak to, jak urvana. Ujete. A netrub na mě, prosím tě. Tak fajn, jsme tu. Tak, policejní auto necháme tady zaparkované. Doufám, že mi ho nikdo nesebere. Je to přece podobné. Majky se mohl zapnout, když stojím na chodníku, že? Haha, dust off. Fajn. Sežeň si vozidlo a jeď si vložit pláza. Dobře, tady teď zrovna policejní auto nepotřebuju, ale tak nevadí. Tak to nevadí, že nepotřebujem policejní auto. Hlavně, že nějaké vozidlo máme. V policejním jsem takový nenapadný, hlavně, že? Už si tam, uvidíš vrtulník, který odletá z Civilization Plaza. Hej, sotva jsem vy, ale ty mi voláš, jestli už tam jsem. Dokud nevstane, stopí do něho nastup a leď. Ale. Jasně, fajn, takže musím počkat, až z vrtulníku vystoupí lidi a pak až se tam dostat, OK. To já si myslím, že pro něho bude potřebovat jako na každé misi policejní auto. Tak fajn. Já stejně potřebuju být nahoře. Počkej, nebo dole? Moment. S dovolením. Projíždím. Projíždím. Sorry, trošku neohrabané auto, ale tak není to moje, je to firemní, ne? Tak to přece nevadí. No super. Úplně nenapadný s tím majakem, že? Helikoptér odletá, sleduji. Jasně, v pohodě. Sledovat helikoptéru prostě po souši. To je strašně dobré. Jasně, drž caps lock, aby se na ní zaměřil. Fajn, ale já se taky potřebuji dívat na silnici, kam jedu, takže jako v pohodě, jo? Tak, super. A já nepotřebuji caps lock, mě stačí koukat na minimapu. Fajn. Odbočuje doprava, to je strašně super, když já tady nemám jak sjet. Dobře. Tak doufám, že proč ale takhle kličkuješ nad těma? Ty letíš bez takto, že? Já vím, kam on letí na ty heliporty. Ne? Nebo já už ani nevím. A to je taková náhodička, že letí zrovna nad touhle dálnici. Tady něco rozestavěného, dobře. Tak, jedu. Dobře, furt sleduju, v pohodě, v pohodě.